Tak schválně. Nemáme z čeho vyrábět, stěžují si české firmy, proč jim chybí součástky. Zároveň. Jiná věc. Zákazníci zklamali, útok na obchody se zatím neodkládá. A další věc. Růst cen bytů v Česku je čtvrtý nejvyšší v EU. Naděje se zmírní, naděje, že se zmírní je malá. Tady tyhle věci se může zdát, že nejsou vůbec propojené, ale existuje covid a tyhle ty věci zásadně propojuje. Já už jsem mluvil částečně o tom, jak je to komplikovaný ohledně stavby a v současné chvíli, že prostě je docela problematický v České republice cokoliv stavět, kvůli tomu, že existuje momentálně jako nedostatek materiálu, můžeme předpokládat, že bude dlouhodobě nedostatek materiálu a zároveň všechny tyhle věci jsou ještě komplikované přesně tím, že byla docela dost narušená logistická síť covidem. A právě tady s tímhle musí bojovat docela dost určité české firmy a tady konkrétně se mluví o výrobcích aut. Výrobci aut to mají momentálně docela komplikovaný, z toho důvodu, že vlastně nemají, nemají, dostatek, dostatek materiálu. Ačkoliv uh, věci jdou nahoru, a jakože že zájem jde nějakým způsobem nahoru, tak zároveň jiné, jiné, věci způsobují, že to jde dolů. Takže oni ten růst jako stoupil a padl zároveň. Je to takový jako zajímavý fenomén. Už jenom kvůli tomu, že to bylo samozřejmě srovnáváno z, letoš, z čísly z minulého roku, což není úplně fér, jako srovnávat 2020, což jako pěkný začátek pandemie a tak dále, a srovnávat z 2021, kde, kde právě vidíme nějaký jako vzestup, a tak problém je, že nám to dále klesá, protože a protože je tam nějaký teda vzestup ve výrobě, ale zároveň není tolik produktivních dní a tak dále. A, a o, co, o co tady jde? Jako v tomhletom, v tomhletom případě, když se jako za, nad tím zamyslíme jenom úplně od, od samého základu, tak prostě máme, máme případ toho, že celá Evropská unie v současné chvíli, nebo klidně můžeme skoro říct, že celý svět totiž trpí jednou věcí a to je, že nedostatek materiálu. Proč trpí tím, tím nedostatkem materiálu? No kvůli tomu, že nějakou dobu se pořádně nevyrábělo, protože lidi pořádně nekupovali. Jo, tady máme, řekněme, že, že, tady budeme mít lidi, co kupujou, tady budeme mít lidi, co vyrábějí, nějaké jako distributory, a tady budeme mít lidi, co, dělají, co mají materiály. Jo, všichni tyhlety, všichni tyhle, všichni tyhle, prostě nějakým způsobem teda produkují, vydělávají nebo jako zpracovávají. A teďka jde o to, že když lidi jo, v roce 2020 tolik nekupovali, tak tyhle ty firmy tolik nevyráběly a když tyhle ty firmy tolik nevyráběly, tak došlo k tomu, že neodebírali tolik materiálu. A následně, co se, začalo, co se začalo dít, je, že pravda, že tyhle ty lidi tolik nekupujou, ale předpokládá se, že by mohli začít kupovat, takže firmy na to odpovídají tak, že začínají pořádně vyrábět, no, ale jelikož všechny ty firmy vyrábí, no sice z různých materiálů a tak dále, ale stejně materiál je limitovaný, tak tyhle ty firmy, a teďka mi došla že tam je ještě jedna vrstva firm, takže to ještě tady přehodím a dále, Uh, a tak, tak, jde, o to, že tyhle, ty, firmy nestíhají dodávat ten materiál těm, který to tady jako vyrábí. No a co je, co je, další problém, že i kdyby tady tyhle firmy stíhaly dodávat materiál, tak máte tady logistické firmy, které to vezou například potom po, po, po moři, protože máte prostě lodičkama, že se to dováží, a tyhle mají prostě jenom omezené množství lodí a zároveň se rozhodli, že dost těch lodí budou šrotovat, když prostě nemají s nimi co dělat během pandemie. No, protože došlo k takové situaci, že prostě uh, hodně těch lodí jen tak stálo, protože lidi tolik ne, ne, nepotřebovali dodávat právě do nějakých velkých firm a tak dále, což znamenalo, že část té flotily, kterou měly ty logistické firmy, tak prostě uh, zahodili. Což, což, znamená dál, vlastně, je vlastně to, že když momentálně české firmy se snaží, se snaží získat materiál na tu jejich výrobu, tak, uh, tak prostě ten, buď ten materiál je dost drahý, kvůli tomu, že nemají, že nemají to, že nemají, uh, že ho není dostatek, aby všichni byli uspokojeni, to znamená, že cena roste, že díky prostě normálním mechanismům trhu. A zároveň, když ten materiál už koupíte, když ho koupíte za nějakou zvýšenou cenu, tak zjistíte, že abyste ho dostali do České republiky třeba, tak najednou musíte zaplatit lodní dopravu, která stojí dvojnásobek než stála předtím. No a když ho teda dostanete a začnete vyrábět, no, tak normálně vás nepřekvapí to, že cena té výroby následně bude dražší. Proč bude dražší? No, protože jste museli zaplatit víc za materiál a museli jste zaplatit víc za dopravu že v tu chvíli najednou cena té výroby je dražší a navíc, a teďka máte tu situaci další ještě, lidi, mnoho lidí, ty, ty hlavně, co mají nějaké jako prachy, dokázali během pandemie ušetřit docela pěkné peníze. Jakože dokázali prý odkládat asi nějakou čtvrtinu příjmu. To znamená, že teď, když budou přemýšlet o tom, že by si něco koupili, tak je docela možné, že, že, právě za to, za to budou následně teda jako ochotni, že tady tohle to bude dražší, zaplatit větší peníze. Což v podstatě znamená, že tady tohle to všechno vám způsobí inflaci, protože pokud tady ty musí platit víc, tady ty musí platit víc, tady ty musí platit víc a tady ty lety to kupují za víc, tak to znamená, že ta hodnota těch peněz v podstatě klesla. A takhle to bude krásně jako postupovat. A tenhle ten samý problém, jako máte například u, v tuhle chvíli u růstu cen bytů v Česku, je čtvrtý teda nejvyšší podle všeho v Evropské unii, a naděje, že se zmírní, je malá. A to je, to je prostě z mnoha různých důvodů. Jeden z, jeden z těch důvodů je prostě růst ceny materiálu. A co já jsem slyšel od mého, mého i jako kámu, že to je takový malý zdroj, ale tohle je celosvětový trend. A materiálu teda není úplně jako v ohromné množství. A teďka překvapivě to bylo zkomplikované přesně jako Moravou. To, co se stalo na Moravě ohledně tornáda, znamenalo, že ohromné množství materiálu šlo právě na tu Moravu, aby se, aby se, věci rychle jako zaplátly a zastavily. A znamená to, že mnoho stavební firm v České republice momentálně nemá dost materiálu a nedá se předpokládat, že budou mít docela dost materiálu na to, aby mohli stavět cokoliv, co mají rozestavený. Takže hodně, hodně, věcí momentálně může být prostě nedostaveno do, do, delší dobu, jenom kvůli tomu, že není materiál na to, aby se to dostavilo, což znamená, že lidi, kteří v současné chvíli mají byty, tak jako jejich byty mají vlastně vyšší cenu, protože je na trhu nedostatek nedostatek bytů. A takže tohleto, tohleto kom, jako komplikuje to, co se děje a v tuhle chvíli bych řekl, že bylo asi nejlepší řešení, kdyby někdo přišel na nějaký nový materiál, ze kterého stavět, protože ty materiály, které používáme v současné chvíli, ačkoliv jako je, je obecně pravda, že většinou budovy se staví z materiálů, které jsou docela dostupný, levný a dostupný, a tak, se, tak se zdá, že tady dochází k tomu, že materiály, i ty levné, začínají být jako docela drahý. A právě kvůli tomuhle tomu nedostatku. A čím víc samozřejmě máte lidí a čím víc lidí chce mít jako velký byt, tak tím tě, <těk> máte tady v to větší problém. A pak samozřejmě máte ten druhý problém a to je, že hromada lidí chce žít na tom samém místě, což znamená, že hromada lidí chce žít v Praze nebo chce žít v Brně, což vede k tomu, že, uh, že je hezký, že máme v ohromné množství, jako kolikrát jak můžeme mít klidně prázdných bytů po celé, po celé republice, ale není to ve finále pravda, nebo jak, že teoreticky, statisticky máme některé, jako na některých lokacích, máme rozhodně volné byty a máme volné baráky, kde jsou podstatně jako levnější, ale jelikož všichni chtějí žít na, ve, ve dvou městech v České republice, jak se zdá, možná ve třech, možná ve čtyřech, tak vlastně stejně dochází k tomu, že máte Docela, docela, málo místa následně na těchto těch lokalitách. A co dál je tady ještě dopadem právě této pandemie, a tak máte, že zákazníci zklamali, útok na obchody se zatím neodkládá a jak se tedy skutečně, skutečně zdá, tak lidi nenaběhli tím způsobem, jak se předpokládalo, že by měli naběhnout do obchodu, hlavně do, k soukromníkům, prostě k malým, k malým obchodníkům, malou obchodě, a kde by měli prostě skoupit hromadu, hromadu věcí a díky tomu pomoc na, nakopnout tu ekonomiku. Jak se zdá, tak mnoho lidí právě jako změnilo tu strategii nakupovací. Jednak více šetří, ale hlavně, hlavně jestli nakupují, tak <coughs> nakupují online. Takže kvůli tomu nakupování online zároveň to ještě komplikuje celou věc, protože ty, ty obchodníci, ty z malý krámky, mají docela velký problém. Pravda je, že je, je tam ta stížnost, že vlastně mají úplně ty samé věci, co měli před rokem, protože samozřejmě nakoupili nový sklad. Takže. To není uh, zatím, takže ne, neodkládá, ale odkládá. Já jsem to řekl blbě, tak já doufám, že lidi umí číst lépe než já. Uh, takže, takže v tuhle tu chvíli mají prostě i problém s tím, že není takový jako zájem o tohleto zboží. Uh, Ať se prostě předpokládalo, že by tam mělo být přesně o tom, že lidi mají momentálně naspořeno, tak přeběhnou do těch, do těch obchodů a podpoří to. Co mě trochu překvapuje, je, že tady, uh, tady právě je ukázaná jako ilustrační fotografie z Primarku což zrovna, zrovna tam si myslím, že netrpí tímhle tím problémem, protože otevřeli ten obchod a skutečně tam jsou lidé, lidé narvaný, ale obecně, obecně prostě ten vzestup a těch čísel, těch prodejů, skutečně není o tolik větší. Dokonce jakože, protože se, protože se očekávalo, že by tam měl být jako velký růst a že ty lidi prostě naběhnou a skutečně začnou pořádně utrácet, ale místo toho prostě oproti roku 2019, kdy jsme tady žádnou žádnou pandemii neměli, tak ten zestup je pouze 6,4%. Takže skutečně je pravda, že ano, ta čísla jsou lepší, ale stejně, ačkoliv ta čísla jsou lepší, tak prostě a, tak prostě nejsou, nejsou zas až tak dobrá, jak se očekávalo protože jinde v jiných zemích například ten ten růst je třeba 20%, což jako aspoň už funguje jako nějaká pořádná záplata a, takže tady máme několik několik zajímavých věcí ohledně toho, co můžeme očekávat, pravděpodobně tedy nějakou formu inflace, a, která bude prostě vedena jenom tím, že lidi, lidi mají naspořený teďka nějaký prachy a jak máme, mají naspořený ty prachy tak v podstatě, a jelikož firmy, firmy nemají tolik toho zboží, který ho můžou prodat v, ně, v některých těch případech, v některých naopak ho mají přebytek, tak to bude jako dělat zajímavé věci určitě na, na tom finančním trhu.